Dobrý den, jmenuji se Martin Kénik a představím vám fotoaparát Samsung NV30. Nejdříve obsah balení. Takže samotný fotoaparát, baterie, akumulátor, ten již mám vložen ze spoda v přístroji, záruční list, softwarové CDčko a podrobný návod tištěný. Tak, dále nabíječka, USB kabel na propojení s počítačem a případně i s nabíječkou a audio-video konektoru na propojení s televizorem. Tak, tento přístroj má 8 megapixelový snímač, 3x optický zoom, displej na zadní straně s uhlopříčkou 2,5 palce. Je v kovovém provedení, má kvalitní optiku, Schneider Kreuznach, na přední straně najdeme blesk fotoaparátu, přisvětlovací diodu, na horní straně máme zapnutí, vypnutí fotoaparátu, tlačítko spouště a pak dva voliče. Ten pravý je klasický na změnu režimu, buď plná automatika, případně programová, kde můžeme nastavit více věcí, manuál, scénické režimy, kde si pak vybíráme na displeji, zapnutí stabilizátoru, případně videosekvence ve standardním rozlišení. A na levé straně pak máme možnost rychlé volby různého barevného nastavení fotografií, jestli přirozeného podání barev, nebo teplejšího, případně chladnější barvy, nějaké tónování a tak dále. Tak, pak je tady zajímavý design těchto spoustu tlačítek, jsou jakoby senzorová, zároveň tlačítková. Je to pro rychlé nastavení, rychlou volbu, že nemusím nikde na menu, prostě to, co si navolím nahoře, případně nějaký zvolený režim, tak pak hned přímo k tomu na displeji vysvítí ikonky a pod tím vlastně tlačítko aktivuju zvolenou funkci, vyberu si, tak to můžu potvrdit a je to nastaveno. Takže je to celkem velmi rychlá přítomná volba. Tak, zoomování probíhá tady pomocí této kolébky takto nahoru dolů. No. Na boku přístroje máme zde zmíněný USB konektor na propojení s počítačem a s nabíječkou. Na spodní straně pak teda baterie a vstup na paměťovou kartu typu SD. No, takže to je asi tak všechno k tomuto zajímavému foťáčku. Případné další příslušenství můžete zakoupit u nás www.megapixel.cz.